Když on řeknete, my jsme přišli, už to bylo tady zabrané všecko, protože my jsme v Německu měli 12. dubna konec války. A vy jste byla v Německu v té době? No, 3 roky. A jako nasazená? Nasazená, no. A teďko, my když jsme sem přišli, no tak vám musím to vzít od zatáčku, protože já jsem se poznala s manželem v Německu. On byl ve Stendalu, já taky. My jsme se tam poznali a teď, když byl konec války, tak co? Oni nás, ty Američané, nechtěli pustit do Čech, no tak my jsme v Tangeminde měli civilní sňatek. A já jsem šla jako manželka a ty mě pustili. A on byl Čech? Byl Čech, manžel byl Čech. A tak potom jsme šli z lagru do lagru, tak jsme 3 měsíce vandrovali. A potom jsme dostali se, nebo to byl Strasburg, já už si nepamatuju. A naši chlapci, jako Plzeňáci, si objednali autobus, že ty Plzeňáci přijedou pro ně, proto nás přijedou. Jenže bohu, Američané zebrali autobus, zebrali jim papíry, nám zebrali všechno a my jsme byli bez papíru. No potom přišli Rusi a říkají, tak a co vy tu děláte? No my jsme říkali, domů nás nechtějí pustit, tak to nelžu vám, ve 2 hodinách. Byly 2 vagony, ty kryty, jo. Němci nás připřáhli vždycky za lokomotivu, no a jeli. Když ty zase nemohli dál jet, tak nás přepřáhli na Indy a dostali jsme se do Aše. Z Aše jsme se dostali do Kladna. Prosím vás, to bylo 45 rok, a v kterém měsíci to bylo? To byl červenec. Červenec, 19. července, to ještě bude s tím. A tak oni potom nás dali a tak nás bylo hodně. Potom nás v tom lagru bylo hodně. No někteří byli venku, kdo nebyl jako v tom lagru, to tak nás zebrali, odtáhli nás tam na to nádraží a tam nás do toho spakovali a jeli jsme. Teď ty druhý zůstali, no tak počasí se to, pak jsme se dostali sem. Do Aše jste říkala, že jste přijeli. Do Aše jsme přijeli. A pak v Aši to oni už vrátili zpátku do Německa, to už dál nešlo, to šli jsme na náš vlak už, jo, normálně. Přijeli jsme do Kladna, tam byla prohlídka, dali nám nějakou korunu na cestu a říká, tak a teď si jezdě každý kam chcete. A tak každý jel domů už, jo, protože to nám dali jako, že si můžeme, že jsme v Čechách. Tak jsme se dostali, bylo 19. července, my jsme se dostali sem. Z toho Kladna jste jeli sem do Slavonic, 19. července. 19. A proč tady? Proč do Slavonic? No proto, že rodiče jeho manžela bydleli v Dačicích, v zahrádkách. A my přijedeme na zastávku tam na nádraží a tam vyjdem z vlaku a tam byl kamarád tátu a říká, Jirku, co tu děláš? No jedu domů z Rajchu. Ty vaši jsou pryč, vaši jsou ve Vlaskovci. A tak my zpátky do toho vlaku sedli, přijeli jsme sem v noci vlastně už, jo. No teď kde? No ta čekárna byla otevřitá, no tak já jsem si vlezla na stůl, tam byly ty dlouhý stoly, ještě asi takový velký a lavice, manžel si lehl na tu lavice a já na ten stůl a teď usnuli jsme, zamknutý to nebylo. No teď přijede ráno, pán nějaký přijde a říká, to ne, co to tady vidím. To bych takhle hlavou páče. Pane Svoboda, co je? No Mirku, co tu děláš? Já vám to tak říkám, jak to bylo. No. A my jsme potom, tak on nás vzal k sobě a říká, helejte, do toho Vlaskovce tady jezdí mlíkař. A vozili mlíko. Jo? A tak on potom říká, tak on si ho tam s ním tohle, tak on šel zpátky. Oni nám dali najíst, vyspat nás tam ještě nechali. No a potom jsme přijeli sem do toho Vlaskovce, jo. No, tak tady jeho rodiče byli. No, protože ono to muselo, to zemědělské oblasti, oni to vystěhovali, ty Němci, ale musel být hned někdo, když tam byl dobytek, bylo všechno, jo. On tam byl jeden, tak to opatroval jako, ještě tam 2 byli, tak to jako
jak tedy to už byli pryč, ale 2 mi se zdá tam ještě zůstali. Jako ti Němci, že tam ještě zůstali? No, to, ale oni je potom taky odsunuli, jo. No, ale tak musel někdo ten dobytek obstarávat přece, ne? No, oni, já nevím, jak to vystěhovali, nebo jak potom, u toho jsem nebyla a nikdo mi to říct nemůže, protože oni už ty Němci byli pryč, ty chalupy byly prázdní a tam ty lidi strkali. Takhle to bylo, jo? No. A tak tímhle způsobem jsme se dostali do toho, jo? Že jsme se sem dostali. Takhle to bylo. No a tam je to pěkná vesnička tam. No, je jich tam hodně těch čísel. To byly tam, a teď už ty lidi všichni nežijou. No ještě švagrova žije. Švagr zemřel, je to 2 roky. A jinak tam všechno je takové, jako už novější lidi už nejsou, to jsou ty, jak se tomu říká, Pražáci a takoví a Brňáci, no to je tam. No, jak se chce vidět, jestli bylo to moc hezky tam v tom Vlaskovci. Je to taková vesnička pěkná po obou stranách, jo. A bylo to tam moc veselé. A my jsme přijeli toho akorát v tom červenci, no tak to bylo akorát žně. No to víte, v práci jsme takový zvyklí nebyli. No ale bylo co, no tak jako děcko jsem viděla zemědělskou práci, znala jsem, bo my jsme taky měli chaloupku, tak jsme měli kousek pole, tak jsem tu práci znala. No ale taky víte, takový hic, odbírat za kosou žito a oves. A do oves se dobře odbírá, horší je ječmen. Potvora pícha. No to horko bylo, jak na to zvyklý nebyl. Jejda. No ale tak jsme dělali. No tak jak si takový byl začátek náš. No ona tam byla v tom, jak naši bydleli rodiče, tam byla i výmínka, tak my na ty výmínce jako bydleli, to jsme byli svůj byteček, oni byli tam, no vařili se společně, jo. No a bylo v baráku dobytek, kravy, koně byly 2, ovce měli, králíky, slepice. To tam zůstalo po těch Němcích, ten jo, dobytek? to všecko zůstalo, oni si jim směli vzít pár, tohle ani všecko zůstalo. No a takže jak si babička vždycky pekla chleba, taky dobrý byl chleba. Na lístky bylo všechno. Když jste si zabili, tak jste museli, počítali vám to na celý rok, jo, tak to bylo. Ať jste musela dodat mlíko, vejce, když jste zabíjela to sádlo, muselo se dodávat, jo. A takže, protože města, co po válce nebylo nic, tak se muselo živit ty města. No tak když jste na vesnici, tak přece máte mlíko, máte to, že žilo lehtěji, ne? No a tak jsme tam byli 6 roků a pak jsme si tu chaloupku vzali tam po pravé straně, první taty je tak na kopečky, to byly Šibrově a tam dál bylo, co barák byl volný. Tak mám to jako národní výbor, či barák tohle, tak jsme tam bydleli 6 roků.